Vážení přátelé, vítejte u prvního dílu z nové série z naší oblíbené hry Subnautica Below Zero. Bylo to dlouhé, opravdu dlouhé čekání. Každopádně již právě nyní nám vyšel speciální nový update. A to Relics of the Past update. Já jsem schválně nekoukal, co v něm bude, abych se nepřipravil o to překvapení. Každopádně jedna ta důležitá informace, která tam pro mě byla, je ta, že příběh by měl být dodělaný. A to byl přesně ten důvod, proč jsem čekal s touto hrou tak dlouho, než ji znovu natočím, protože já jsem nechtěl zase rozehrávat novou a novou a novou hru kvůli nedodělanému příběhu. Každopádně, tahle verze by měla mít ten příběh dodělaný a já jsem neskutečně nadšený a zvědavej, jak to bude vypadat. Takže, bez toho, abych tady zdržoval a ještě vám řekl, můžete se podívat na předchozí série ze Subnautiky nebo Subnautiky Below Zero, pokud byste neměli na co koukat. Se do toho pustíme a pojďme si užít tu prvotní cutscénu a pustit se do nového dobrodružství z této hry. Děkuji vám všem, že mi zachováváte stále vaši přízeň, co se Subnautiky týče, moc si toho vážím. A tohleto bude dobrý. Tak, začít novou hru. Jdeme na to, vážení přátelé. Wow, okay. This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me and Sam. I need to know what happened. The meteor storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Gonna miss you, Robin. I'll find my way. Approaching 4546 feet. Surface temperature. Life pod deployed. OK, vážení přátelé, tak a wow, co k tomu říct, tuhle stuka scénu jsme v určité formě už viděli, každopádně ani ne zdaleka, tak vylepšenou a hotovou, jako byla teďko. OK, Ježíš a Maria, ani nevíte, jak super to je, tady znova stát, tady znova být. A znovu se těšit na tohle dobrodružství. Každopádně pobereme tady tyhle věci a jenom tak si zopakneme, co se tam dělo. Protože na nás mluvil muž jménem Kal, který očividně s náma bude komunikovat, nebo s náma minimálně komunikoval, když nás vysílal z nějaké té vesmírné lodi. A to tak, aby nás nezachytili ty satelity Altery. Což značně mění situaci, ve které jsme byli, nebo respektive ve které jsme a ve které jsme byli předtím, před předěláním toho příběhu. A viděli jsme, jak jsme tady ztroskotali a odpadl se nám únikový modul, který teda budeme muset najít. Očividně tady na ní máme ukazatel, takže to nebude problém, ale zuří nám tady. Oh. OK. Takže teď jsme říkali, že jsme úspěšně přistáli, ale odpadl se nám ten pod a budeme ho muset najít, aby jsme zase pustili do práce, což znamená, že my jsme se sem vypravili záměrně. Teoreticky můžu jít i tady, to je zajímavý. A tady se můžeme ohřát u téhle z té kytky, jinak můžete si všimnout, že už nám funguje ukazatel teploty místo ukazatele kyslíku, což je fajn. Jsem velice zvědavý na to, co nám příběh téhle z té hry přichystá.
Tak, pojďme na to. Zuří nám tady meteoritická bouře a to nám právě pomohlo se skrýt před těma satelitama. A pojďme teda se podívat, co tady je, jestli tady bude základna Altery, nebo jestli nás čeká, což to tak vypadá, pád do volného moře. Ou, to ticho. To ticho, vážení přátelé, to ticho je téměř ohlušující, dalo by se říct. A wow, podívejte na ty rukavice, podívejte na ten oblek, hej, to je skvělý. Wow, ta plynulost, ten stín. Jsme pod vodou. Je to jako kdyby jsme byli zpátky doma. Vážení přátelé, tímto se započíná naše nové dobrodružství. Měchýřovec. OK. Jasný, našli jsme měchýřovce, takže si můžeme syntetizovat vodu. respektive, ano, je to tak, vodu, aby jsme mohli přežít. Tady pobereme nějaký tyhle ty výčnělky. Já se schválně budu zkoušet nechávat unést tutoriálem té hry, protože ten chci primárně oskoušet. Jinak, co ještě by bylo dobrý dodat? Ty brďo, hustě! Tady tyhle ty žíly tady předtím určitě nebyly. To je docela zajímavý detail, který jsme potkali, ale až v těch ledových pláních. A je docela dobrý vidět, že je i tady. Ok. Tak. Tady nám zase zuří sněhová bouře, ale vypadá to, že meteory už se uklidnily. Já bych chtěl totiž ještě jenom zdůraznit, že tahle ta verze, tenhle ten update ještě není finální, ale sami autoři se nechali slyšet, že je jeden z finálních, čili teď už v podstatě příběh je téměř hotovej, alespoň si to myslím podle toho, co říkali, a teď už budou jenom tak jako dodělávat detaily a pilovat ještě tu hru do úplného. Do úplného finálního produktu. Každopádně, naše PDAčko má jiný hlas. To je hrozně, hrozně zvláštní pocit. Ano, naše PDAčko, naše Maruška trošku mutuje, anebo bere steroidy, netuším co z toho, ale má takový trošku hlubší hlas. Což samozřejmě nevadí. Tady nacházíme první fragmenty, tentokrát podmorského kluzáku, ale nemáme jak ho oskenovat. Takže já bych se asi vypravil, než tady si zaplníme inventář vším možným bincem, tak bych se asi vypravil směrem k tomu únikovému modulu, který bychom mohli proskoumat a zařídit si v něm naši první základnu. Tak, jinak, tamhle vidím naše starý známý pinglingy. Jak jsme na tom s vylézáním na ty kry mimochodem? Jo, teď už to funguje krásně, nemusíte dělat žádný triky, tričky a tak dále. Ale funguje to fajnově? Krupobytí. Tohle to bude zajímavý. Pojďme na to. Jinak pro ty z vás, kteří by Subnautiku předtím ještě neviděli, tak tady funguje ještě důležitá věc oproti Subnautice předchozí, a to teplota. Musíme si udržovat tělesnou teplotu, tady ve vodě je to v pohodě, protože tady se ta teplota drží konstantně, ale když potom vylezeme na povrch, jak jste mohli vidět tady u té kry, tak... Našli jsme nouzovou zásobovací bednu. Tady se nám ukazatel kyslíku změní. děkuju, Maruško. Změní na ukazatel teploty a to pomalu klesá. Čím větší je chumelenice venku, tak tím rychleji to klesá. Tady vidíte, že teď se dostáváme na 60 a rychle to ubývá. Takže tady by jsme v tomhle tom rychle zemřeli. Což nechceme. Takže pojďme, tady máme ten únikový modul, který se odpil od našeho vozítka. A pojďme do něj vstoupit poprvé historicky v této sérii. Tak, OK. Dostal jsem achievement. Drop in the ocean. Deníky a komunikace. Počkat, je mi líto vaší sestry. Vážená Robin, chci vyjádřit... Tady se... Dostáváme k nějakému tomu příběhu. Vážená Robin, chci vyjádřit upřímnou soustrast o smrti vaší sestry. Sam jsem lépe poznal až na konci svého mandátu u Altery na 4546B, to je tahle ta planeta, když jsme byli společně nasazeny jako kamarádky na základnu Zero.
OK, takže tady nějaká očividně základna je. Zajímavé, zajímavé. Mluvila často a laskavě o vás a přiznám se, jako kolega xenobiolog, jsem z vaší práci byla obeznámena a vždy jsem doufala, že se můžeme setkat. Slyšela jsem o akvizici společnosti Xenoworks a nechci vás více trápit tím, že právě teď musíte řešit hodně věcí, ale myslela jsem, že byste to měla vědět. Nesedělo mi to, když Altera uvedla Saminu nehodu jako smrt z nedbalosti. Samantha Ayu. OK, takže víme i svoje příjmení, OK, a sami naše sestry. A my jsme teda v tom případě Robin. A se kterou jsem se setkala, byla spousta věcí, opatrná, naivní, optimistická, laskavá, chytrá, oddaná své práci, ale nikdy ne nedbala. V době pobytu na 4546B jsem také zažila to, co se při zpětném pohledu jeví jako zásah do mých vlastních vyšetřování aktivit architektů na planetě. OK, takže v Alteře to vypadá, že někdo se snaží zametat stopy pod koberec. Přála bych si, abych vám mohla nabídnout něco podstatnějšího, ale můj přístup k informacím byl přerušen poté, co Altera ukončila smlouvu. Možná jste v lepší pozici, abyste se podívali na věci než já. Pokud můžete, byla stanice Delta vaším ústředím? OK. Obchod byl velmi narychlo, proto by tam stále mohly být informace. Má velkou rádiovou věž, nelze jí minout. Přeji vám vše nejlepší ve vaší práci, Lillian Benchová. OK, takže stanice Delta. Stanice Delta je stanice, kterou budeme muset najít. My víme, že je na tom ostrovku, ale teoreticky pojďme se držet toho, co nám ta hra ukazuje. Ale tady se nám ukazují zajímavé věci. Už kvůli příběhu, tak vidíme tady motivaci, že jsme se vydali na tuhle planetu najít, co se stalo s naší sestrou, protože Altera ji očividně prohlásila za mrtvou, ale pravděpodobně máme pocit, že mrtvá nebude, nebo se ztratila, nebo cokoliv z toho. Takže tak. A plus tady máme ještě nějaký zprávy. OK. Tohle je ona. Tohle je naše sestra. Tadyhle jsou zprávy od naší sestry a já se pokusím vám je trošku přeložit. Sam povídá. Robin, hádej co? Dostal jsem tu práci, jdu na 4546B. Nyní budu moct zlepšit mechanickou... Ježišmarja, co to je? Avian Amphibian. Tohle co netuším, co je. To nejspíš bude nějaký přístroj, který potkáme v téhle hře. Netuším, každopádně to bude asi specifický název tohohle z toho. Podmínkami reálného světa. Poslouchej, vím, jaký máš názor na Alteru, ale doufám, že jsi ráda, že jsem ráda. Takže tak, nemůžu se dočkat, než si znovu promluvíme. A chtěl jsem se ti něco zeptat, můžeš dávat pozor na Augieho, což je, nevím, nějaký zvíře. Zatímco budu pryč, potřebuji někoho, komu ho můžu svěřit, svou malou bramburku. OK, tak buď je to reálná brambora, anebo prostě je to přezdívka pro to zvíře. Brambora, poslyš. Jasně, takže potej to je přezdívka a je to nějaký augstrobit, což vůbec netuším, jak si představit, ale budiš. A jasně, děkuje nám, má nás ráda. OK, já myslím, že bychom si tyhle ty zprávy mohli projet tak jako v průběhu. Prozatím se tady tím nebudeme zdržovat, protože samozřejmě chcete vidět co nejvíce z té hry, ale tak jako nastolení té situace, tohle je důležitý, takže tak. Personální deník, tady je akorát přistání, to říkáme my, jsem na 4546B, přistání bylo trochu drsné a nemyslím si, že mě ale teda zahlédla. To jsme říkali, když jsme přistáli, schovala jsme se před satelitem, ladně jsem odhodila záchranní modul, ohledně toho úplně nevím, ale dobře, až ho najdu, budu moci začít pátrat. To je v podstatě to, co říkáme my, to je náš osobní deníček a tady jsme našli ten záchranný modul. Našel jsem modul, je něco horšího než být zmrzlá a mokrá, myslím, že můžu být popalená nebo zraněná. Nyní mám bezpečný úkryt a můžu začít pátrat posem. A začnu prošlením zprávy od tvých kolegů. Tak, a to je tady. A ještě tady máme jednu věc, kterou si přečteme, tohle si to necháme na později. Každopádně oznámení o úmrtí, to bude nejspíš to, co nás sem dostalo, to je to, proč jsme se vydali hledat sem. Vážená paní Ayu, naše příjmy. Jménem Zeta Landona, vedoucího robotické sekce 4546B a Indry Kormakové, prezidentky Altera Transgov, vám s politováním musím oznámit úmrtí Samanthy Ayu. Zemřela na planetě 4546B, bohužel v důsledku zranění utrpěných při nehodě způsobené její vlastní nedbalostí. To je to, o čem se tady Lillian vyjadřovala, že se jí nezdá.
Dovolte mi, abych vám sdělil nejhlubší soustrast za ztrátu vaší sestry. I když v tuto chvíli nejsou k dispozici další podrobnosti, obraťte se na ministerstvo pojišťovnictví. Ježiš Maria. OK, budoucnost nevypadá až tak dobře. A reparací ohledně vašich povinností jako blízkého příbuzného, pokud jde o uhrazení škody a právní poplatky. Počkat, jakože my, jakožto příbuzný, máme zaplatit tu škodu, kterou ona způsobila. Ježiš Maria, no tak to je hezký. Pokud máte nějaké dotazy, můžete podat formulář blablabla a váš dotaz bude vyřešen v sekvenčním pořadí. S pozdravem Emmanuel Desjardins, asi, 4546B, komunikační oddělení Alterac Transgov. Zde vypadá, že tady tohle je mnohem později oproti první hře a určitě ukládáme. A dostáváme se... Guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower is easy to spot as Lil said. Jasný. Tady jsme říkali, že napřed budeme muset získat nějaký nástroje a doufáme, že ta radiověž bude vidět a že ji najdeme. Každopádně něco jsem chtěl říct předtím, protože mě tady Robin tak jako nemile přerušila. Každopádně jo. Pojďme do toho. Pojďme se do toho pustit. Naší prioritou je teď najít nějaký nástroje, suroviny, zarodit si tady nějaký prostředí, ve kterém přežijeme a pak zjistit, co se stalo s naší sestrou a už vím, o čem jsem mluvil. Jasně, o tom, že ten děj hry se nejspíš odehrává až v budoucnosti, která je hodně po té první, takže Altera už tady na téhle planetě má svoji kolonizovanou strukturu. Vypadá to, že ministerstvo něčeho a něčeho tady nad tím dohlíží. Takže OK, tohle to už není pustoprázdná opuštěná planeta, ale spíš kolonizovaná Alterou a my se snažíme vyřešit nějaký problém, který očividně Altera špatně diagnostikovala. A nebo se tady děje něco jiného. To uvidíme. Každopádně, pojďme na to. Doporučujeme nám, aby jsme se najedli. Otevřeme si PDAčko. Ty brďo, to je taky jiný. Aha, to jsem si všiml až teďko. Já jsem si říkal, že tohle to vypadá jinak, ale. Xenoworks. Aha, takže my vyloženě nejsme přímo pod Alterou. To je docela zajímavý detail. A Xenoworks, nevím, jestli je pod Alterou jakožto společností, a jestli je to vyloženě ta společnost, která se zabývá výzkumem mimozemských jedinců, protože Xeno je, nevím, jestli latinský, ale většinou se vztahuje k mimozemštěnům. Ale OK. Hele, pojďme se najíst. Máme tady nějakou nutriční tyčinku, kterou jsme našli při tom přistání. Což je fajn. Dáme si i vodu. Super. A rád bych si tady uložil nějaký věci. Minimálně ty světlice nebudeme určitě potřebovat všechny. Máme tady úložný prostor. Máme tady úložný prostor. Levým tlačítkem se přesouvá. Super, paráda. Stužkovníky, ty nám můžou dělat baterky. Měděná ruda taktéž. Tak pojďme tady vyházet to, co máme tady teď u sebe. Necháme si tohle, kdyby náhodou. A asi bych se teď vypravil. A mimochodem, fabrikátor, co můžeme dělat? Můžeme si udělat, jasně, z toho, co jsme tak nějak našli, tohle. Já budu jako první věc určitě v dle zkušeností chtít ploutve, nějakou kyslíkovou láhev a nůž. Už budeme určitě potřebovat na to, aby jsme si natrhali suroviny na tu kyslíkovou láhev. Síťové nasadila zkousku chaluhy, jasný. Takže my budeme potřebovat semínka, pak se vrátíme, uděláme si ten nůž a pak si nasekáme ty kousky chaluhy. Plán je jasný, pojďme na to. Měli bychom se potom taky stavit na těch nouzových zásobovacích bednách, respektive tam můžeme vyrazit asi rovnou, je to 250 metrů, ale to by neměl být žádný problém. Já si myslím, že směrem tudy nějaké ty chaluhy byly. Začíná se nám bohužel stmívat, což není úplně ideální, já se tady v téhle pozici začínám trošičku bát, ale tady vidíme nějaký tyhle ty chaluhy, což je paráda. Oh, mrazák, dobře, už po nás jde místní organismus. Což je fajn, bohužel tady nevidím žádný ty bobule, těchhle z těch rostlin. Tohle je kytka, která vám doplní kyslík, což je fajnový. Ale nerad bych se tady taky zamotal, tohle to může být dost velká past. Tady nacházíme, jasně, tohle je to hnízdo těch opic. Jinak já se vám přiznám, vážní přátelé, že jsem záměrně nehrál tuhle tu hru od té doby, co jsem ji přestal natáčet. Takže pro mě to bude vyloženě zážitek, jako kdybych tuhle tu hru hrál. Ne poprvé, protože máme jisté znalosti.
ale odpočinul jsem si od ní, dlouho jsem ji nehrál, ty mechaniky si budu muset znova najít, takže ten začátek je pro mě stejně tak fresh. A je to daný i tím, že plus minus jsem věděl, kde co je, ale budeme to muset hledat, takže to nebude tak jednoduchý pro mě. Dobrá, máme to, co jsme chtěli, pojďme se vrátit sem. Tu zásobovací bednu potom prozkoumáme, tam se teďko nebudu vypravovat, když jsme tady vyloženě v uvozovkách téměř nazí, myšleno tím, že nemáme žádnou zbraň, nemáme ani ploutve, nemáme ani dýchací přístroj. Takže, pojďme si udělat silikonovou gumu, tu budeme potřebovat na ten nůž. A je to krásné být doma, vážení přátelé. Ploutve. Silikonová guma dvakrát, super. Teď budeme plavat mnohem rychleji, takže tak. I se nám upgradely a zvyšuje to rychlost přibližně o 15%. Přivádí vertikální pohyby končetin na pohyb vpřed. To je hezky řečeno. Máme docela zajímavý hlas. Oh, thank goodness, fins. Humans are built all backwards for swimming. Our biggest muscles are in our legs, but our thrust comes from our puny, unwebbed hands. No, thank you. Not anymore. Now I can get around and explore with something approaching a reasonable pace. With a little luck, this won't be the last of my speed upgrades either. Okay, tak jo, Robin si tady postěžovala na to, že lidi nejsou úplně stavěný na to, aby plavali, a že největší svaly máme na nohou, ale většinou plaveme rukama, takže konečně máme ploutve. No a pojďme se vydat na nějaký prozkoumávání, když už teďko máme větší rychlost. Což je fajnový. Tak, pojďme ale využít i naše materiály k něčemu dalšímu, jako je třeba ten nůž. Takže vybavení, nástroje a na ten budeme potřebovat ještě titan. Tak, já nevím, jestli titan tady máme. Máme, super. Tak jo. Měla bych schopna to použít, jasně. Jasně. Tady nám Robin říká, že byla nervózní, když se dostala do neznámého prostředí, ale je tady spousta minerálů, který může použít na svoje nástroje a upgrady. Nechtěla další situaci jako na Byzantos 5, kde ji Xenoworks vysadili? Čili máme nějakou zkušenost s terénem, nebo s prací v terénu, kde bylo málo těch surovin. Dobře. Přežila na pevnině 3 měsíce jenom pomocí nože, PDAčka a lana. OK, to je žena dle mého gusta, prostě dejte jí nůž a ona přežije. Dobře, pojďme si udělat ten nůž. Nástroje, nůž. Nůž pro přežití. Tak, na tohle jsem se těšil. Takže, krásnej, nádherný. Jinak, jen takovej lore o mém životě. A pokud byste nevěděli, rád sbírám nože a jeden podobný tomuhle tomu noži jsem si pořídil. Malá rada pro vás, pokud byste někdy měli nůž, jako je tenhle, ten, netočte si s ním na prstu. Skončilo to rozseknutým prstem a ten nůž byl opravdu, ale opravdu dost ostrý. Takže zajel hluboko. Takže zkušenosti s tímhle s tím nožem mám. No a my teďko máme rychlejší pohyb. Máme způsob, jak nazbírat suroviny, které budeme potřebovat, takže hnedka toho využijeme a tady u těch chaluch si nějaký nazbíráme. Tak. Kousek chalvy, jasný. Haló? OK. Tak, to si myslím, že by mohlo pro začátek stačit. Ježiš, já už se nemůžu dočkat, až budeme mít nějaký rychlejší vozítko, ale pro začátek mně se tyhle si začátky hrozně líbí. Takový to jo. Kdy prostě jenom plavete, prozkoumáváte, koukáte se kolem sebe a jste rádi, že jste rádi. Tyhle si začátky jsou skvělý. Tak, pojďme se vrátit do našeho unikového modulu. Jinak, pokud vám to nebude vadit, tak bych dnešní první díl udělal trochu delší, takže můžete se těšit na plus minus hodinový speciál. Snad to oceníte, například lajkem. Tak, ale pojďme udělat tu síťovinu, protože už máme tyhle ty chaluhy. Koukám, že jsem si možná měl vzít, jo, ono se to dělá po dvou. No, nevadí. Možná by nám to mohlo stačit na lékárničku. Tady k tomu budeme potřebovat ještě 2 titany, ale to máme, takže to není problém. Tak a já si tady jak tohle, tak tohle uklidím. Ty brďo, tady krásně vidíme dokonce ukazatel té trvanlivosti. Starý kousek chaluhy. Už na tomhle tom je to starý?
OK, já si myslím, že použít by měla jít i jako schýlá, takže by to asi nemělo úplně vadit, ale je to docela pěkně vymyšlený systém. Tak, vybavení, standardní kyslíková láhev. To je v podstatě takový ten základ, co jsme potřebovali. Blueprint synthesized. Your standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing. A teď nám tady sdělili, že naše kyslíková lahev se dá vylepšit na deluxe a VIP dýchání. Nevím, co si pod tím představit, ale okay. Každopádně nám přidali samozřejmě i plánek na opravátor. Tady se můžeme kouknout do plánku. A ten budeme potřebovat na to, aby jsme opravili různé věci. Každopádně už teďko tady máme skener, takže to si myslím, že je další věc, ke který bychom mohli směřovat. A zvažuju, že si udělám i svítilnu, protože ta by se mohla taky hodit. Já jsem nikdy svítilnu moc nepoužíval, protože si myslím, že zabírá místo tady na tom hotbaru. Ale pro ten začátek, kdy nemáte loď, si myslím, že bychom do toho zainvestovat mohli. Budeme to každopádně potřebovat sklo. Na ten skener budeme potřebovat baterie a baterie se vyrábí z tuškovníku a měděné rudy. Tak jo. Tak v tom případě pojďme udělat rovnou i to. Já si myslím, že ty tuškovníky tady určitě někdy mám. Měděnou rudu taktéž. Takže baterie, ok. Ale myslím si, že už nebudeme mít ten titan. A krystalická síra bude potřeba ještě na tohleto. Ok, tak jo. Ale prozatím pojďme nazbírat nějaký ten titan. Čumík tady. Arktický čumík. Dobrá. Stužkovníky tady asi nechám, pod naší základnou budeme asi o nich vědět. Kvorci nazbíráme, z těch se dělá to sklo. Tak, pojď sem, tebe budu potřebovat ze začátku, než budu mít nějaký automatický přísun vody, nebo tekutin, napití, což je něco, co ze začátku velice oceníte a bude vám to možná dělat problémy, pokud tuhle hru moc neznáte. Tak, rozebereme tady nějaký tyhle ty výčnělky, ve kterých většinou ten titan bývá, jinak těchto těch výčnělků je tady několik typů a podle toho, jaký najdete, tak se v nich nachází potom suroviny. Třeba tohle je galenitový výčnělek, ten je trošku jiný. Pokud ho rozeberem, já myslel jsem, že dostaneme zápis do PDAčka, ale nevadí. Tak. 30, to jsme měli do teďka. Tak, pojďme tady ještě pobrat tohle a pak se vypravíme ke hladině. Jinak tady se dostáváme už do značně odlehlejších částí, než ve kterých jsme zatím byli. Ale ty nás samozřejmě taky čekají a budeme se muset vrhnout na jejich průzkum dříve či později. Tak, pojďme ještě pobrat tohleto. Jaj. A mimochodem všimněte si, jak v dálce slyšíme nějaké hřevy. Což je podobné jako u první Subnautiky, kde jsme tam měli takový ty smraďochy. Ty tam taky solidně řvali, ale ty byly v pohodě. Tady se bojím, že nás čeká neúplně tak milé přivítání v těchto vodách. Ale uvidíme. Tak jo, pojďme se vrátit zpátky. Myslím si, že máme, co jsme potřebovali. Alespoň na něco. A pojďme si vytvořit skener. Výborně, což je další nástroj. Máme skener. Super. Záznam deníku. Pa. Dovnitř jde baterie a titanium. Vyleze z toho skener. Jasně, tady nám v podstatě říkají, co s tím máme dělat, což my naštěstí víme, takže se tím asi nebudu tady dneska úplně zdržovat. Ty propovídky si můžete přečíst, ale pro mě to je asi zbytečný číst, prostě se tím skenuju ty fragmenty a je dobrý, že to víme. Mimochodem všimněte si, tady to PDAčko má dokonce selfie kameru právě teďko, takže ok. Zajímavý. Tak, ale mně se líbí, jak tady ukazujou i to nabití. Takhle tady, není to nějak procentama tady napsáno, ale rovno to vidíte na tom toolbaru, což je fajnový, což se hodí. Takže tak, spektroskopický skener se využívá k získávání plánů, technologií a dat o živých organismech, čili skenujte úplně všechno, co jde. Tak, no a ještě jsem říkal, že bychom si mohli udělat tu svítilnu, na což budeme potřebovat baterii a sklo, což si myslím, že není problém udělat. A tady se nám ještě odemknuly tyhle ty věci. Můžeme si udělat vodu z toho měchýřovce. Ok, já si myslím, že jednu bychom si určitě udělat mohli, ať máme zálohu, kdybychom se vypravili trošku dál. A pojďme si udělat ještě tu baterku, stužkovník dvakrát samozřejmě, takže pojď sem a pojď sem. Tak. A tak. Paráda, děláme progres, vážní přátelé. Tak.
A nástroje, sklo budeme potřebovat ještě samozřejmě. Tak, to se dělá ze dvou kvarců, pokud se nic nezměnilo, je to tak. A jinak, odemklo se nám tady ještě něco, zařízení, vodotěsná skřínka, takže kdyby nám nestačilo úložiště, se kterým je mimochodem dobrý na začátku šetřit, tak bychom si tady mohli za 4 titany udělat vodotěsnou skřínku. Nevěde se tam moc, ale je to fajnová věcička. Tak, pojďme si udělat tu svítilnu, uvidíme, jestli nám k tomu Robin něco řekne. Ne, nemá ráda světlo. Dobře, budíš. Tak, no a já si myslím, že teďko jsme připravení na to, aby jsme se vypravili na nějakou výpravu. Já si každopádně uložím hru, pro jistotu. No a pojďme se teda vypravit k nouzové zásobovací bedně. Naše PDAčko nám mimochodem umožňuje i správu signálu, kde si tady můžeme různý signály různě přebarvovat. Já si asi nechám tohleto takhle. A potom dle toho, jestli to najdeme, si můžeme tohleto buď vypnout, zapnout všechny, nebo přebarvit, když už jsme to třeba prozkoumali, což je něco, co bych rád od začátku už dělal, ať v tom potom máme systém. Tak, to v minulosti bylo takový zmatený, ale myslím si, že tohle to umožňovaly módy. Tak, tady už prozkoumáváme a objevujeme místní organismus, skener, bacha na tyhle ty opice, určitě, já vím, že bychom to asi úplně neměli vědět ze začátku, ale vy, co jste sledovali předchozí série z této hry, víte, že rádi kradou lidem věci z rukou a jdou po nás. OK. Takže se tady s nima úplně nebudeme kamarádit. Já si každopádně asi tady oskenuju ještě tenhle ten podmorský kluzák. Tak, super. A půjdeme dál. Tady máme dokonce těch fragmentů víc a tady je gravitační pas, která se nám bude za začátku velice hodit na získávání vody a jídla. 30 vteřin nám zbývá, ok. Vypravíme se, mimochodem plaveme o trošičku rychleji, když nemáme v ruce žádnou věc, žádný předmět. Tak. Vypadá to, že tady se podnebí trošku vyjasňuje, ale pořád je tam zima. Tak a já si asi fiknu nějakou chalupu ještě jednu. A tu si vezmeme potom domů. A podmorský kluzák. Chybí nám ještě jeden fragment, au, tady po nás jdou tyhle symbioti. Počkat, čapnul jsem ho, ježiš, haha, mám ho, dobře. Symbiont, aha, tak překládali to jako symbionta. On se původně jmenoval symbiont, ale ta inspirace tam byla poměrně jasná, takže možná to změnili přímo na symbionta. Pro fanoušky Hvězdní brány asi nemusím vysvětlovat, ale... OK, co děláš ty? Tohle byste mě mohli taky, ježišmarja, taky oskenovat. To je Solanka. Já určitě neznám tyhle ty názvy v češtině, takže pro mě to bude trošičku novinka, ale budiš. Tyhle si symbioti jsou každopádně útoční. Vyhledejte příjem tekutin, jasný, OK. A trošku jsem se tady zamotal, nevím, kde je ta nouzová zasovací bedna, vypadá to, že někde tudy. OK. Tak, já si myslím, že to bude tímhle směrem, což je každopádně naprosto jinde, než co bylo v původní verzi hry. A nebo je to dole. Já si tady asi pomůžu... co pak to tady máme? Vejce. Tady jsou různý vejce. Já si tím asi nebudu úplně inventář zaplňovat, ale... OK. Tady máme nějaký rozbitý světlo. Tohle to je krásný. Tady ten průzkum s tou lampičkou je hnedka o 1000000% víc takovej, jak tomu říct, ambientní. A nevím, jak to je v češtině, prostě tak jako pro pocit. Tak, nadechneme se a vydáme se na průzkum. Pozor, nenecháme si ukrást z ruky tohleto, ale měli bychom si posvítit? Ne, nemusíme, tamhle to svítí. Tak jo, pojďme to prozkoumat. Máme tady čestku a máme tady možná PDAčko, jasný. Ale teda PDA, zaznamenáme konverzace Samantha Ayu a Fred. Tak, tohle se si za chvíličku přečteme. Každopádně, nerad bych se tady nechal zabít. Světlice, ok. Lékárnička. Dobrá, tak tady nám šlo asi hlavně o to PDAčko a o kousek příběhu. Dezinfikovaná voda, super. A tady jsou další čestky. Tak ty samozřejmě taky prozkoumáme. Další voda. Tyhle si čestky obsahují většinou to samé, je to od potravin přes nějaký baterky. A
světlice a takovýhle věci. Jasný. Děkuju, Maruško, za připomenutí. A tady, tady jsou nějaký ledový krápníky, to vypadá velice zajímavě. Tak, dobrá, tak jo, pojďme si asi přečíst, co nám říkal Fred. Říkám ti sami, dějí se tu nějaký divné věci, když... Ne, počkat, vidíš nějaký divné věci, když trávíš půlku času v Seatrucku. Víc vandalismu, říká sám. Jasně, tohle to pojednává o těch opicích. Tak. Dobrá. Je tam něco důležitýho. V podstatě asi jenom to, že si na ní máme dávat pozor. Ale že v jejich hnízdech můžeme najít zajímavé věci. Takže, já se asi tady vypravím ještě kousek níž, ale měli bychom se brzo něčeho napít. Tak, pojďme se napít. Vital signs stabilizing. To je dobrůtka. Tady jinak vidíme, takže nemusím plejtovat baterku v té lampičce. A nerad bych se tady ztratil, takže tady si musíme dávat velký pozor, kam jdeme. Tady máme nějakou sůl, což se bude hodit. A na trvanlivější potraviny. A tady stříbrná ruda, ta se nám bude velice hodit. OK. Tady mám, jasně. Tyhle ty důpata, těchhle z těch opic jsou super, protože tady můžete najít spoustu fragmentů. Tady fragment mobilní rodinice. Jízdo si taky samozřejmě oskenujeme. A mobilní lodinice nám potom umožní vytvářet vozidla, což je super. Chaluhové kořeny tady taky můžeme oskenovat. Dobrá. Teoreticky bez nich něco získat. Vypadá to, že asi ne. Tak, a mě zbývá 36 vteřin kyslíku. Risknu to. Crash! Na tyhle ty potvůrky dávejte pozor. Vybuchujou. Ale? Vejce? Já chtěl síru. Dobře, titan. A pojďme se urychleně dostat zase zpátky na povrch, protože máme 12 vteřin kyslíku. A doufám, že to stihnem. Tak, 6 vteřin. Ale šup, Robin, to dokážeš. Jsme daleko. Tyhle ty momenty v Subnautice. Dokážou člověka pozlobit. Ale dobrá tedy. Našli jsme spoustu věcí. Našli jsme vejce, druhý vejce. A nějaký fragmenty, ty jsou pro nás asi teďko v současné době klíčový. Ale pojďme se tam vypravit ještě jednou. Já si potom určitě udělám ten kluzák, což bychom asi mohli na průzkum těchto z těch jeskyní. Takže, já teď udělám asi jednu věc, vrátíme se zpátky a zkusili bychom si udělat ten kluzák. Já si tady v těch signálech tohle odkliknu jako prozkoumaný. Ale necháme to, aby jsme se sem mohli vrátit. Jinak tu bojku si samozřejmě můžeme vzít, pokud se nepletu. A můžeme ji potom vypustit někde, kde budeme potřebovat. Tak, změnit popisek, nouzová zásobovací bedna, samozřejmě to tu necháme. A tady nám to zůstalo zelený? Jo, super, paráda. Dobrá, tak jo, já se asi vypravím domů, jak jsem říkal. Jo, výborně, jsem si říkal, co to je. Tady je to nějaký rudý. Vypravíme se domů a zkusíme si udělat ten kluzák, který nám tady průzkum téhle z té lokality značně ulehčí. Takže já se s vámi uvidím, až budu doma. Tak já vážím, přátelé, jsme doma. Zvládli jsme cestu, rozednilo se nám dokonce a je to fajn. Všiml si nový hudby tady v Subnautice, taková fajnová hudba a samozřejmě musím pochválit i vyladěné textury, animace všeho možného a tak dále. Pak to vypadá všechno tak jako dokončeně. Nepřijdu si jako když jsem hrál tuhle hru za začátku, že je tady spousta věcí, které se ještě budou dodělávat, ale spíš, že už spousta věcí tady je a funguje. Tak, každopádně, to, co jsme chtěli udělat, můžeme si udělat dokonce bojku. Já si tady minimálně jednu určitě vytvořím, protože na svých cestách často narazíte na zajímavé věci a byla by škoda si to neoznačit. A pojďme si udělat
podmorský... nekompletní plány. Dobře, tak jo, tak pojďme ještě probrat tady okolí, který překypuje těma lisíma plánama a fragmentama pro ten podmorský kluzák. Tady máme minimálně jeden a myslím si, že tím to dokončíme. Tak, super. Jenom se mrknu, jestli tady ještě nevidím nějakou tu gravitační kouli, fragment na ní, ale vypadá to, že asi ne. Tož se pojďme podívat zpátky domů. Tak a uděláme si ten kluzák. U každého fragmentu je jinak důležitý, že potřebujete těch fragmentů několik, je to tam vždycky napsaný v těch závorkách. Tak a bude na to potřebovat baterii, mazivo a měděný drát a k tomu ještě titan. Takže já si nejsem jistý, jestli máme ty stužkovníky, který nemáme, tak pojďme nějaký nazbírat. Určitě Twisted Mandrake, Mandragora zatočená. OK. Tohle s tou nešlo nějak interagovat a vypadá to, že v téhle té hře nepřidali to, co jsem tak jako si nebyl jistý, jestli je v plánu, a to je pěstování rostlin. To v Subnautice první byla velká věc a tady spíš počítají s tím, že si vystačíte s živočichama a tak dále. Tak, pojďme si vyrobit baterku. Tak. Pojďme si vyrobit drát změněný rudy. Tak. A budeme potřebovat ještě mazivo, což se dělá z těch bobulí, které já mám tady. Uložím si tady tohleto. Vyhledejte příjem tekutin. Jasný, napijem se. Dezinfikovaná, kterou jsme našli, dokonce přidává víc než filtrovaná. OK. Vital signs stabilizing. Tak. To je pohoda, vážení přátelé. Já úplně se cítím nostalgicky, úplně se cítím jako doma. A doufám, že vy taky. Tak, budeme potřebovat ještě něco? Ne. Podmorský kluzák je na dobré cestě a my si ho můžeme vytvořit. Tak. Jasný, tady nám říkají, že je to přístroj, který je určený pro rychlý průzkumy a je vybavený světlem a mapou. Což my můžeme hnedka si ukázat. Tak. Mapa každopádně vypadá velice fajnově, dá se i vypínat. Je super, že to teďko udělali na zvlášť tlačítko, protože předtím jste jedním tlačítkem ovládali jak světlo, tak i mapu. Každopádně pokud máte zapnutý to či ono, tak vám to víc žere baterku. Což je taky věc, se kterou určitě je dobrý počítat. A tahle mapa se mimochodem potom velice hodí na průzkum těch jeskyní. Tady máme docela zvýrazněný. A líbí se mi, že předělali design té mapy. OK, tak jo. No, pojďme toho teda využít. A s tímhle kluzákem se vypravit zpátky k těm jeskyním. Zkusíme tam prozkoumat nějaký ty opičí hnízda. Budeme doufat, že se nám tam nic nestane. A že to všechno ve zdraví přežijeme. I s jídlem, i s vodou bychom měli přežít, alespoň prozatím, ale naší prioritou do budoucna bude najít tu gravitační kouli. Každopádně je super moct plavat takhle rychlejc. Tohle to byla zajímavá textura, ale vypadá to, že zmizela, což je pozitivní. A pojďme sem takhle. Tak, jinak, jak jsem říkal, tak tady tenhle ten kluzák, koukám, že tady je další čestka. Tenhle ten kluzák pomáhá při průzkumu těch jeskyní značně díky té mapě, takže je dobrý ho mít, když sem jdete. A zároveň na brzký návrat, protože toho kyslíku v téhle fázi i s touhletou kyslíkovou bombou není úplně moc, 75 vteřin je minuta a čtvrt. Takže na to dávat pozor. Tak, nutriční tyčinka, to jsou věci, které se nám hodí. Jinak, kdyby vás zajímalo, co se stane, když umřete, tak přijdete o... hele, nějaký fragment. Přijdete o něco ze svých věcí. Každopádně předměty, nástroje, které používáte, nestratíte nikdy. Většinou ztratíte jenom suroviny, které jste měli čirou náhodou u sebe. Já si tady ještě udělám takovou malou údržbu. Zase zvykli na skener na 4 a podmorský kluzák, dejme tomu, může být na té 3. A nic dalšího u sebe nemám, co bychom mohli používat, využívat a tak dále. Takže pojďme na to. Jdeme do hlubin. Tak.
Hledáme tady fragmenty, jak jsem říkal, a musíme dávat pozor na opice. Myslím si, že tenhle ten kluzák by nám neměli vytrhnout z ruky, ale u ostatních nástrojů by to mohlo hrozit. Tak, jak jsme na tom s inventářem, máme ještě trošku místa. Tady v těchto by mohlo být zlato a stříbro, pokud se nepletu. Nebo zlato a titan, ok. A můžeme tady využívat i tyhle ty rostliny. Tak. Ok, tady kdybychom potřebovali, tady krásně vidíte východy, takže to je fajn. A vidíme, že tady je nějaký středobod. Je dobrý, tady můžeme sbírat tohleto, což asi seberu, jak je to velký. Super, není to až tak velký. A tady se dostáváme pod úroveň 100 metrů. Na to budeme potřebovat dýchací přístroj, aby jsme se potom v klidu mohli dostat sem dolů. Ale to nás čeká až do budoucna. Dobře, tak já tady teďko plavat nebudu. Tady je nějaká opice, nějaký opičák, tady taky. 30 vteřin kyslíku. Ok, tak jdeme na povrch. Nebo teoreticky si můžeme tady nadechnout. Jo, tohle to bolí. Na tyhle ty kreše si dávejte pozor. Já se kouknu, jestli v tom hnízdě nemá nějakou tu síru. Jo, dobrá, tohle to se nám hodí, to budeme potřebovat. Au. Na tu svářečku. Tady koukám, však vidíme nějaký další hnízdo. Hej, ale... další. Jau, tak tohle bolelo hodně. Fragment laserové řezačky. Laserovou řezačku budeme potřebovat na prořezávání se dveřma v nějakých těch strukturách, co najdeme. Tak, ale pojďme teďko rychle. 10 vteřin kyslíku. Tady jsme se zdrželi díl, než jsem chtěl a nejsem si jistý, jestli to stihneme, ale měli bychom díky našemu kluzáku. 1 vteřina kyslíku, začínáme se dusit. Robin, nenechávej mě tady. Tohle jsou zapeklitý momenty takhle na začátku. Tak, tady se můžeme dokonce podívat takhle trošku na povrch. Tady to vypadá, že máme hodně ledových ker. Tamhle se mi zdálo, že vidím světlo, ale nejspíš to bude jenom optický klam. Ok. Dobře, tak jo. Takže průzkum těchto jeskyň s těma opicema bychom prozatím asi mohli zanechat na příště, až budeme mít víc kyslíku. A nebo něco dalšího. Pojďme teďko využít zbytek dnešní epizody na průzkum okolí, protože to je na Subnautice vždycky ta nejepičtější záležitost. Podívejte na to, takovýhle krásný rostliny. Můžeme skenovat Frost Anemone. Anemone, ok. Jasně, může paralyzovat menší ryby. A můžeme počkat, oni tam píšou, že my to můžeme sebrat. To je ovšem věcička, kterou já vůbec neznám. Ok. Au. No po nás. Jinak tyhle ty ryby. To já jsem tady ještě nekomentoval. Jsou fajnový, protože to jsou díryby, obrovský, a mají v sobě kyslík, proto se okolo nich drží spoustu těchhle těch symbiotů, který parazitujou. Nebo možná žijou v symbioze s těma rybama, aby přežili v téhle vodě. Nevím, netuším. Každopádně je tady najdeme často. Tady koukám. Dejte ten kyslíku. Koukám, že se nachází nějaký zajímavý kabel. Velice zajímavý kabel. Prekurzorského vzezření, vážení přátelé. Já jsem se do toho málem zazenzist do toho. Takže ten bychom mohli taky prozkoumat. Takže pojďme se nadechnout. Tak a vypadá to, že jsme na stopě ničemu... OK. Tenhle ten kabel je tady utržený. A svítí to, takže energie očividně putuje. Tam odsud, čili tam by mohl být zdroj. Ještě je dobrý asi zmínit, že to Morzeovkou říkalo SOS. Našli jsme nějaký signál, nebo zachytili jsme nějaký signál ve 200 metrech, ale kde je? Opravdu netuším, nevím, jestli ho tady máme zobrazený. Každopádně nějaký cizí vysílání v hloubce 200 metrů, kam se teďko ještě nedostaneme.
O té hloubce je dobrý zmínit to, že když jste pod hloubkou 100 metrů, tak vám uniká ten kyslík rychleji. Takže na to taky dávat pozor. Zní to jako tísnivé volání, to je pravda. Bylo to SOS. A vypadá to, že ten kabel, pokud se nepletu, tak vystupuje tady. Takže pojďme se tam podívat. Tohle se by mohlo být zajímavý. A tohle je třeba něco, co já jsem tady v Subnautice Below Zero ještě nikdy neviděl. Takže pojďme se podívat. Tady si musíme dávat pozor. Zatím nemáme způsob, jak se chránit před chladem. A OK, tenhle ten kabel někam vede. Tu kabel. Takže nerad bych tady zmrznul. Jsem se lehk, co to je. Tamhle každopádně vypadá, že něco je. Nejsem si úplně jistý, co. Jestli je to nějaká zvláštní textura, nebo co to je. Cože? Tyhle z těch chobotnice plavou i na povrch? Dobře, tyhle z těch chobotnice jsme potkali, ale byly nasáčkovaný v jedné jeskyni. Medúzy, dobře, chobotnice, no. Tyhle z ty medúzy. Ale OK. Jsou mimochodem krásný, ale dávajte si na ně pozor, žahají. Takže tak. Pojďme se ale podívat, co tady je. Tady ten kabel vede ještě níž. A tady nám to vede někam do odlehlých plání a tady dokonce je nějaká vysílací stanice. No to vypadá, že možná tohle to bude ta stanice Delta, kterou se snažíme najít. Já bych se každopádně teďko najedl. Napil. Starý Frost Anemone Heart. Je to jedlý. Přidá nám to vodu i jídlo. Ale přidává to docela dost vody, to je zajímavý. To je velice zajímavý. To je super, protože prozatím jste měli zdroj vody jenom z měchýřovců, který bohužel často zmizeli, pak, že jste je vylovili, takže tak. Vážení přátelé, já si myslím, že tohle je něco, co rozhodně budeme chtít prozkoumat v příštím díle. A příštím díle říkám schválně, protože dneska už to asi nestihneme a já si to rád nechám do příštího dílu, abyste se měli na co těšit. Je to pro mě novinka, pro vás, co se sledovali moje starší série, samozřejmě taky novinka, tohle jsem ještě nikdy na video neukazoval. Ani jsem to sám neviděl. Ale pojďme ještě v dnešním díle využít tohoto prostoru a podívat se tady na tyhle kytky. OK. Tady to vypadá, že máme nějaký jeskyně, povrch a tak dále. A tady to vypadá, že není až taková zima. Zajímavé, zajímavé. A začíná nám sněžit. Tak jsem to zakřik. Nevadí. Vážní přátelé, já se vrátím domů a tam už se asi pro dnešek rozloučíme. Při cestě k našemu modulu jsem zaplul tady do nějaký jeskyně. Plný tučňáků. Čau hoši, jak se máte? A já bych navrhoval, aby jsme si tučníny tady oskenovali. Protože tučníové jsou fajnový stvoření, takový hrozně roztomilý, než otevřou svoji papuly, kterou mají tady nahoře. A protože tam mají velký zuby. Ale pojďme proplavat tímhle tím krásným tunelem. Mně se líbí tyhle ty detaily. Tyhle ty detaily, které dávají smysl, ale jinak jsou prostě zbytečný, ale jo, je tady jeskyně pro tučníny. Jo, tak je to krásný detail, který se mi líbí. Pojďme se každopádně dostat zpátky, 250 metrů, já tam doplavu a pak se s váma uvidím. Tak jo, jsme doma, vážní přátelé, pojďme vlézt tady takhle do naší základny, do bezpečného ukrytu. Volání o pomoc. Zachytila jsem něco, co zní jako tísňové volání. Kdo nebo co tady volá o pomoc? Neznělo to lidsky. Možná je to ze zbytku technologie architektů. A se zprávě kolegyně sám řekla, že je tu něco důležitého. I když je to jen napodobený na jednoho z inteligentnějších vodních vzorků, mohl by to být hlavní nález. Nebo pokud pochází z Altery, mohlo by to mít dopad na to, co se stalo se sem. Určitě bych to měla zkontrolovat. Pokud to prozkoumám, budu muset být opatrná. OK. No a tohle, vážní přátelé, je plán na příští díl. Tohle nás čeká. Vypravíme se na průzkum jak okolí, které je tady okolo toho našeho únikového modulu, tak té základny, kterou jsme tam objevili. A zjistíme, o co se jedná.
Každopádně, já se tady s vámi pro dnešek už budu muset rozloučit. Doufám, že jste si užili dnešní hodinový speciál. Vím, že nebyl úplně hodinový a trošku se to ještě sestříhá. Každopádně já už natáčím přes hodinu. Takže budu rád za vaše ohlasy k téhle sérii. Děkuji vám každopádně za slednutí. Děkuji vám za vaše komentáře, děkuji vám za vaše lajky a děkuji vám, že jste i stále, i teď, věrní Subnautice Below Zero tady u mě na kanále a děkuji za tu vaši podporu. Mějte se krásně a uvidíme se u druhého dílu. Prozatím, čau čau.